Podívejte se na něho pořádně, hoši, a můžete ho vyhrát. Já děkuji muzice, že mi dovolila si tady zaspívat, protože zpěv mám velice rád. A pozval bych na pódium ředitele autosalonu v Přerově, pana Rozsívala, kdyby tu mohl přijít. A zkusíme líznout tvého favorita. To je neregulérní. 21. Všichni, kdo máte číslo 21, přijďte sem. Číslo řady. Nerozsvěl, líbí se vám to tak? 15. Jo, hezký, sympatický. 15. A teď tam bude 7 míčků. Budeme s tím hrkat, nedlouho vykládat. A pana Rozsívala poprosím, ať do toho šáhne. 3, 4, 5, 6, 7. Možná, že stálo za to sem chodit pro tento okamžik, že? To si šáhníte. Nechte v ruce jeden balónek a až to zavřu. Maliburová, řada 15. Kdo to je? Jenom předávám klíč odvozu a matnou pozornost našeho autosalonu, doplnit přípravky, pak vám všechno ještě vysvětlím. Ještě jednou vám se